Podle dat Českého statistického úřadu za loňský rok 48 seniorských domácností nemá počítač, natož internet nebo chytrý telefon. K chytrému telefonu si zatím našlo cestu 43 seniorů, řekla před časem na Českém rozhlase Plus předsedkyně rady seniorů Lenka Desatová. Znamenají moderní technologie prohlubování propastí mezi generacemi a jak naopak nás může digitální svět stmelovat? Vítejte u videopodcastu na téma digitální gramotnost který vzniká v rámci ŠKODA Social Week. Cílem letošního ročníku je prohlubovat a posilovat dialog mezi generacemi. Mými dnešními hosty jsou archeoložka umělé inteligence, zakladatelka výzkumné skupiny Chaos a Mobilis Institut Sara Polak. Saro, ahoj. Ahoj, moc se těší. díky za pozvání. Předseda spolku Moudrá síť Tomáš Ubálek, dobrý den. Dobrý den. A youtuber Lukáš Fričer, který vystupuje pod pseudonym Lukefry. Lukáši, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Lukáši, začnu s dovolením u tebe, protože ty jsi youtuber. A když se budeme bavit o tom mezigeneračním dialogu, tak mě zajímá, jak často musíš třeba své babičce nebo svým prarodičům vysvětlovat, co to vůbec děláš a kdy si najdeš normální práci. <laughs> Jednu dobu jsem musel hodně. Dneska už se to trošku víc normalizovalo, to slovo už není tak neznámé ve společnosti, takže už prosáklo dost i do téhle té starší generace. Ale za začátku jsem to musel přirovnávat vlastně poměrně hodně a hledal jsem ty cesty k přirovnání hodně přes ty tradiční povolání, která, která oni znají. Že jsem zkrátka někde na pomezí mezi bavičem, hercem, moderátorem a novinářem, novinářem by se dalo říct. No. Saro, ty musíš vysvětlovat, co znamená archeoložka umělé inteligence? já jsem jako původně archeolog, čímž už uživit se není úplně jako lehké, takže tam jsem si o tom jako hledala tu cestu spíš skrz ty technologie, ale že je smutné, že vlastně se vnímají technologie jako výdobytek mladých lidí a taková ta kultura nebo chození do divadla nebo do muzea, tak je vlastně třeba pro ty starší. A už jako jenom tady ta vlastně karikaturizace těch, těch témat ve společnosti, tak potom zbytečně vede k těm psychologickým bariérám, takže já se to snažím nějak probourávat se smíšenými jako úspěchy, ale babička s dědou i prostě maminka, jak jsou hrozně podporující, tak vám štěstí. Tomáši, vy nám prosím vysvětlete, co vlastně přesně děláte v rámci spolku Moudrá síť a zajímá mě vlastně, kdo se na vás primárně obrací. Mm -hmm. No, my se od roku 2015 věnujeme vzdělávání seniorů v oblasti moderních technologií. Máme za sebou asi přes 20 000 setkání se seniory a obrací se na nás vlastně starší lidé, kteří mají zájem se naučit správně a bezpečně tu technologii ovládat. A můžu říct, že vlastně jsme začínali s levým pravým tlačítkem myši v roce 2015 a teď už vlastně jdeme do toho individuálního poradenství, proto jsme vlastně rozdělili tu platformu Moudrá síť, kdy starší lidé už díky tomu, že chtějí součitným novým věcem, to začíná jako více poznávat a individualizovat ty aplikace, služby, jak mobilu, chytrém telefonu nebo nočnímu. No a obracejí se na vás ti seniori kteří jsou ale aktivní, kteří možná kolem sebe mají okolí, které jim poradí, ale existuje tady něco jako moudrá síť, nebo jestli chceš pomoct, tak prostě vyhledej, nebo sami se snaží si nějak vyhledat informace a zorientovat se v tom světě? Ano, jelikož je 2,5 milionu senioru 60+, tak jsme si řekli, že je super, že se zatím vrací ty aktivní. Ale oni to říkají tím svým kamarádům, který nejsou takový ty, že jdou hnedka do nových technologií. Když to jako vemu, nový iPhone, jo, takže jdu do toho. Takže teďka máme vlastně jakoby skupinu těch aktivních seniorů, který chodí do knihoven, klubu seniorů a tak dále, ale postupně se nám daří pronikat i k těm osamoceným seniorům díky třeba spolupráci s pečovatelskými službami. A když je použiju a využiju tvoje vlastně to původní zaměření jakožto archeoložky. Mm. A podíváme se do minulosti a klidně do dávné, nebo to nechám na tobě, do jak, do jak dávné. Tak jak to bylo ve vztazích mezi generacemi, co se týče technologií? A teď nemyslím jenom poslední roky a umělou inteligenci a digitální technologie, ale i třeba 10, 50, 100, nevím, tisíc let zpátky, bývávalo to tak, že vždycky ten technologický rozvoj, ať už byl jakýkoliv, vytvářel propast mezi generacemi a je ten současný rozdíl v tom, že možná ta mladá generace má navrh a že dřív to bývávalo obráceně? To je super otázka. Ježíš, to jsme tady byli dlouho, já se pokusím to nějak zkrátit. To ale... je s tebou ale u každé otázky, že bychom tady <laughs> to, byli je pravda, to je pravda, To je pravda. vlastně ty technologie, tak když se, když se odprostíme o to, že mají být pouze digitální, tak když se podíváme třeba na, koncept na písma, to, že jsme měli vlastně celou vlastně novou vrstvu lidí ve společnosti, kteří byli třeba písaři, tak tam šlo o nějaký mastering nějakého skillu. Takže to vidíme doteď v zemích, jako je třeba Japonsko, kde kulturně vlastně, když procházíte, proskakujete těmi obručemi, tak vlastně ty stařešinové spolu automaticky vlastně nesou to elitářství v tom, že třeba v těch technologiích, když je to třeba vyrábění e, sojové omáčky nebo tři, vlastně čehokoliv, tak vlastně jsou ti respektovaní v té společnosti. My se s tím upřímně teďka v moderní době neumíme vypořádat, protože najednou máme mladé perspektivní lidi, kteří díky těm technologiím přeskočí vlastně tady tu sociokulturní e, cestu a najednou máte mástry, které je 20 let a který třeba politice nebo datům nebo třeba kritickému myšlení rozumí víc než lidem, který, než lidi, kterým třeba prostě 60 a v tom oboru jsou delší dobu, prostě je tam ta zkratka, kterou ty technologie analogové do určité míry třeba neposkytovaly, ty digitálně poskytují určitě. Takže já si myslím, že je tam za mě jako prachobyčejná evoluční rivalita vlastně mezi mladými a starými. Ty staří se to často i během komunismu prostě museli vytrpět, měli to složité, prostě prodrali se tam skrz různé peripetie a ty mladí najednou naskočili a díky tomu, že si můžou web udělat doma prostě za víkend, tak to musí vlastně udělat jako veškeré zázemí, nastartovat biznis, tak najednou vlastně přeskočí to, co jinak by jim třeba trvalo 30 let. Takže myslím, že je tam vlastně zrychlení a nějaké přeformulování toho životního cyklu, uh, ale já vždycky říkám, že jako každá tradice, ať už je to vánoční stromeček nebo cokoliv jiného, jednou byla inovace. Někdo to musel vymyslet, takže jako nebát se toho a spíš přistupovat k těm technologiím, ne jako k něčemu, čeho se máme bát, ale co nám může pomoct se v tom světě orientovat, kde ty mladí i staří můžou prostě Pracovat na stejných problémech, takhle jako idealisticky dohromady. To je Lukáš, <tějí> výzvách. Tak, tak. <tějí> Lukáš, to na vlastní kůži, co teď popisovala Sara, že vlastně máš asi technologický navrh oproti svým rodičům, prarodičům? Částečně asi ano, nevím. Záleželo by hrozně v jaké oblasti, samozřejmě, protože teda například zrovna konkrétně moji, jak moji rodiče, tak vlastně i moji prarodiče jsou poměrně zběhlí, naštěstí, s technologiemi. Ale um, rozhodně pociťuju tady tohle. Já si myslím, že ten hlavní aspekt ve výsledku je, je ten, že se nám ztratily ty vzdálenosti. Že dneska mm. už neexistuje rozdíl um, jakýkoliv uh, v tom, na které části světa se nacházíme, kde zrovna něco vzniklo, kde se něco rozvíjí. To při všech tady těch historických věcech jsme vlastně měli přesně ještě 50 let zpátky. Tady tyhle ty omezení byly, protože nevím, televizní signál nedostanete přes polovinu planety zkrátka. Teď najednou s příchodem internetu tyhle ty bariéry úplně zmizely, a to je rychlost, které když někdo umí využít, což vzhledem k tomu, že mladá generace už vyrůstala s mobily, telefony v ruce, tak to může být obrovitánská vlastně výhoda v učení nových věcí a v tom postupu. A jen pardon, Saro, ten zlom nastal s příchodem internetu? Je, je, to může... Nebo to se nedá datovat? Já, já, nevím, je to vlastně nějaká forma jako úplně nových globalizace, mm. přesně jak říkáš, tam jsou třeba strašně zajímavé ty propady, jak jsi zmiňoval na začátku ty, ty, statistiky, že vlastně ta penetrace nějakých jako digitálních skillů nebo gramotnosti v západním světě, v úzovkách tak je jako přes mezi 70 a 80 procenty, kde to internetové připojení není takové, takže třeba v zemích třetího světa to klesá až na 20. Jo. Takže tam jsou jako i obrovské rozdíly, prostě globální, že už jenom to připojení k internetu je za mě obrovská bariéra, ale s tím se asi jako v ten moment se s tím za mě nějakým způsobem jako pytel, No. Tomáši, obracejí se na vás seniori, předpokládám právě, aby jim neujel vlak, aby se nějakým způsobem udrželi v tom dnešním světě a čím dál zrychlující vlak, ale obracejí se na vás nějakým sentimentem právě jako s tím, hele, dřív jsme tomu světu rozuměli, teď už mu nerozumíme, berou to vlastně jako negativně a to, že třeba vy jim pomůžete, nebo v organizaci Moudrá si tím pomůžete, že je to spíš jako nějaká nutnost, než že by to sami chtěli třeba využívat. My máme to štěstí, to štěstí že velká část těch seniorů se chce vzdělávat, ale samozřejmě je tam určitý procento vlastně starších lidí, kteří dostanou k Vánocům zařízení od svých blízkých, ale oni žijou v Brně a v Praze. Já jsem dokonce byl vlastně na Moravě, kde tam pán čekal 11 měsíců, než přijdeme tam udělat seminář. A on říká: No konečně jste přijeli, já vám můžu rozbalit ten vánoční dárek. Jo, takže on tam vlastně rozevřel to zařízení a chtěl ho ale používat, jo, ale zase nenašel tam postup, manuál. Tady možná se vrátím k tomu, že oni jsou velmi jakoby ještě zvyklí si všechno nastudovat, všemu rozumět. A vy, když jim řeknete, ono to nějak funguje. Je to tak intuitivní. Je to intuitivní, už, ale oni v tom hledají ten, jakoby, opravdu tu technickou nějakou podporu, ale oni tam najdou jenom, že to tomu dát do zásuvky. Že? A tak my jim jakoby, vysvětlujeme, že dneska se učíme ty věci sami, intuitivně, a říkáme jim, jak správně a bezpečně to ovládat. To je cílem vlastně, jakoby, našich jakoby, tak seminářů nebo tak školení, aby oni pochopili, že na tom internetu si ty věci i sami můžou vyhledat. Uh, takže jakoby, velká část seniorů chce se vzdělávat, ale mají strach, že třeba zkazejí to zařízení, že ho rozbijou, že je drahý, nemají se koho zeptat, anebo právě nemají ten analogový manuál, jo. Mají vlastně v chytré telefony dneska návod použití? No, jako on na internetu si něco najde, no Na internetu, ale, ale fyzicky ne, v té krabičce. Ne, nemají, ne, ne, tam jako mě... ne na, na, nenapadlo by mě vlastně ho použít, je to vlastně skvělá no, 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 poznámka, že no, pro někoho... My jsme to udělali takový použít. pracovní sešit s partnerama a je digitálně i analogově, ale oni ho chtějí jenom analogově, to je taky zajímavý. Mm. Ale oni třeba nevydrží koukat na video. Yes. Je to, co jdou dělat, když si pustí video, jdou na zahrádku radši. Aha, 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 aha. To je taky zajímavý, že oni jako potřebují ten sociální kontakt jo, i zatím pořád teda. To mě napadá, že možná vlastně jedna nábytkářská firma, kde si člověk montuje nábytek sám, tak tam pořád ty papírové návody vlastně jsou. Jo, jo. Takže to docela či... dobře zpracovaný, jo? No, no, Záleží, jak pro koho. Ale <laughs> to <je najednou. laughs> Lukáš, řešíš, když se tady bavíme o tom, že třeba mm. ta starší generace vlastně úplně mm. oprávněně může mít pocit, že ten svět se strašně rychle zrychluje. Ano. A já si nedokážu představit, jako já mám pocit pro mě, že se zrychluje, tak když bych byl dvojnásobně starší, jako jak bych se v tom zorientoval. Máš ale ty pocit, že tebe už předjíždí třeba tvůrci a generace ještě o opět deset let mladší než jsi ty? Jednoznačně. U, úplně, já už taky cítím, že mi pomalu ujíždí vlak a, a já se snažím ještě v tom stále nějak udržet, ale je to těžší a těžší. A to si myslím, že je vlastně možná další věc, co se teďka v posledních letech velmi jako mm, změnila a možná mi to, mi to potvrdíš, že se trošku začaly zkracovat generace. Že dřív ty generace byly opravdu jako poměrně dlouhé, než, než si lidi přestali rozumět, řekněme. Dneska mám pocit, jsme na nějakých 10-11 letech reálně. Já už lidem, kteří jsou o 10 let mladší, tak vlastně nerozumím pořádně jejich slovníku, tomu, co oni, tomu, co oni sledují, tomu, co oni řeší, tomu, co oni jak používají. Pro mě už je to úplně nový svět. Takže ano, už je mě ujíždí. Voláčka. A v čem jsou dál? Nebo v čem jsou? Otázka, já je jsem je lepší, ono, jsou třeba lepší. No, o ta, tak. tak Jestli lepší nebo tak jinde, lepší, ukáže jinde, čas. Jinde. V čem jsou jinde, tak rozhodně tím slovníkem a rozhodně tou, mě, i tou plynulostí využívání těch sítí, a nebo nejenom sítí, ale obecně technologií, že já pořád jsem ještě ve spoustě věcech, dalo by se říct, v tomhle tom digitálním pohledu, teda velmi konzervativní, že mám nějaký svoje najaté postupy, na kterých jsem zvyklý, kdy si beru do ruky telefon, co, co na něm dělám, jakým způsobem zpracovávám třeba právě i pracovně třeba svůj obsah. Ale zatímco já jsem pořád zvyklý všemu věnovat hromadu času a dávat tomu tu důraznou péči, tak lidi o 5 10 let mladší už ve umělou inteligenci, ta jim to všechno překouše, sestříhají to v telefonu někde za pochodu, za hodinu mají venku, venku video, než to já se s tím třeba dělám dva týdny. Protože mám rád ty svoje postupy a mám rád to, na co já jsem zvyklý. Takže když ti babička řekne, já vám a mladým nerozumím, tak ty jí můžeš říct, no nohle... já taky ne. Já taky ne, protože já taky ne. Lidi o 10 let mladší jsou někde úplně jinde. Je to tak? že se ty generace zkracují, jak to Lukáš vlastně asi hrozně zajímavě poznamenal? Jako ty evoluční principy, nevím, jako všude je to různě, samozřejmě jako těch modelů jsou jako tisíce po celém světě, ale my tady vlastně narážíme na absolutní jako redefinici těch kategorií vlastně těch tribů, těch kmenů, který v té společnosti pozorujeme. Minimálně u nás, tak vlastně ty generace tak byly ohraničeny buď jako vzdělávacím věkem, reprodukčním věkem, pracujícím věkem. No a teďka, když je člověku třeba 65, no tak kdy, kdysi byly třeba i některé společenství ve, ve Švédsku, kde ty lidi chodili do, do, no, dobrovolně, nevím jak moc, ale skákat ze, ze skály, aby nebyly zátěž prostě pro společnost. Jo? A vlastně se vyeliminovala ta stará, stará vlastně generace, aby jako vlastně nechtěla, protože už nebyla v tom produktivním věku, tak aby po té společnosti nic nechtěla. To jsou úplně dystopické hrůzy, ale Vy historicky... Ve Švédsku je to nějakých třeba, nevím, 200-300 let zpátky, ale byly takový tam vesničky, dokonce ten horor Midsommar je podle toho uh, trošku natočený, Logan's Run, to sci je podle toho natočený. Ukáž ale... se teď úplně zděsil. No to, přijde mi to děsivé, ale no, ne, tam je podle Lukáš. toho nepojedu, to asi, asi ne, mám Švédsko rád, ale už o něco méně teď. ne, tak to jsou <laughs> jako, že jako ty, ty civilizace se vlastně vyrovnávaly různě s tím, jak kdo do, do té společnosti vlastně jako přispívá. Teďka se to absolutně mění. Já nevidím důvod, proč 70-letý člověk, který často skončí prostě nedej bože v domově důchodců v se tak může být prostě startupista v oblasti blockchainu, jo? ale právě je tam přesně to a ego, že jako mně se taky stává, že třeba si člověk, když ho studuje tu archeologii, tu historie, najednou přijde nějaký capart, který do chat GPT to najednou zadá a má vlastně víc informací, než já jsem stihla nabrat za posledních třeba 20 let, protože vlastně ta, ten datový přenos je pro lidi strašně pomalej. Protože já, i když třeba mluvím rychle, tak že jo, nějak jako mluvím a někdo je schopný poslouchat, ale nejsi schopný naabsorbovat toho víc v tom našem standardním vzdělávacím systému. Tyka ty děcka si jako berou kusy prostě informací, rychle si to dávají dokupy a tím vlastně předskakují jako i třeba desítky let práce a studia. No. Takže určitě se to mění a ty generace se právě, mně přijde, že se splývají, určitě se zkracují a myslím si ale naopak, že je to příležitost jako pro větší spolupráci. Pamatuju si jednu společnou konferenci, kde tě tlumočníci prosili, abys mluvila pomalej, já že nestíhali já překládat, ale já se snažím, to je no. prostě rychlý proud tvých myšlenek, to je, to je, v pořádku. Tomáši, řekl byste, že nás jako generace technologie spíš přibližují anebo oddalují? Já si myslím, že designéři chtějí, aby nás přibližovali, ale úplně se jim to nedaří. Jako, jo. Jsem tam to ale. <laughs> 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 Protože my opravdu se věnujeme deset let těm seniorům a někdy mám pocit, že jedno, jestli to je soukromá nebo státní instituce a vydá nějakou aplikaci nebo službu, že na ty seniory určitě nemyslí. Jo. A vnímáme to jako denodenně i ty změny, proč jsou tak jako často těch služeb a tak dále. Jo. A, takže si myslím, že ta myšlenka technologie je skvělá, já používám technologie rád, a k tomu, aby mě zjednodušovali, zlepšovali život, ale pro ty seniory díky tomu, že nemají ten vstupní jako vhled, Mnohdy, protože jako jim ujel ten lak, tak vlastně nevědí, co, jako, co, s tím mají dělat, jak to správně používat a radši je do toho šuplíku. A já jsem teda rád, že vlastně máme tu moudrou síť, kdy propojem ty generace, že vlastně tady navážu na to, že vidím taky velký rozdíl mezi tím, jak se jako deset let potkávám se seniory a teď se dva roky potkávám s mladými lidmi 15+. Plus. A je to boží, jo, oni vlastně jsou úplně jiný světy, jak jinak fungují. jak jako ten senior je pomalejší, ještě takovým v tom analogu, ten mladý člověk je short. No ale když jste zmínil 2,5 milionu seniorů 60, nebo 65 60, plus, še plus, 60 no, plus, tak to je přece jako hrozně velká cílovka. To je pořád pro ty firmy a pro biznis jako ekonomicky neatraktivní? To je otázka na ně. Hmm. Jo, jo, jo. A, a váš názor nebo vaše zkušenost, protože, a teď nechci to dělat politickou debatu, ale asi víte, na koho narážím, jako část politického spektra to vlastně takhle bere a 50% seniorů 60 plus prostě volí hnutí ano. Že? To je prostě podle výzkumu Kantaru to tak je. Tak mě zajímá, proč ten biznis vlastně takhle neuvažuje. Podle mého názoru je tam obrovský potenciál se nad tím zamyslet. My třeba, když vyjíme tu platformu Moudrá síť, tak to testujeme se seniorama a je to je to hrozně zajímavá praktická zkušenost, jo? že vlastně máme jako pro 10 seniorů, přijde, přijde 10 mladých lidí a v Brně jsme dělali testování a teď vidíte ty rozdíly a můžete tu aplikaci nebo tu službu podle toho postavit. Tak má otázka zní, proč třeba se tohle neděje z toho důvodu, že máme 2,5 milionu seniorů, ale nedokážu na ní odpovědět. Jo? Nikdy jsem to s těma firmama, co vývěj, nedebatoval. To řekl správně, že je to otázka spíš na zástupce toho biznesu, ale Lukáši Saro, máte na to nějaký názor, zkušenost nebo nějakou poznámku právě, proč tahle skupina možná je ze strany těch technologických firm trošku opomíjená, nebo jsou možná konzervativnější, šetrnější, že třeba ta zařízení nestřídají tak rychle, nebo v čem to může být? By možná potenciálně i ten, i ten zájem o ten produkt, vyvolat ten zájem u generace, která je v tom zvyklá vyrůstat, nebo která je možná i společensky už hodně tlačená do toho to využívat, tak je vlastně asi mnohem jednodušší vyvolat ten zájem o ten produkt samotný, když to přesvědčit možná právě některé seniory. Samozřejmě máme tady hromadu, hromadu, který už jsou k tomu otevření, ale pak tady bude i ta velká hromada těch, kteří se toho bojí. A to je pořád asi jako dostatečně velká masa, kterou by bylo potřeba mnohem, mnohem, mnohem víc přesvědčovat k tomu nákupu. A pak tam určitě můžou hrát roli přesně i to, že budou chtít zůstat déle u toho jednoho produktu, což je taky ekonomicky pravděpodobně tolik neatraktivní pro tu firmu a tak a tak dále. A taky je možná rozdíl v tom, pokud je někomu 65 a chodí třeba ještě do práce, a je pln sil a když je mu třeba 90 a víc a přece jenom těch sil už asi logicky ubývá. Já jako, mně to přijde takový jako trošku možná biznisový cynismus, ale ale zbytečný, protože jako to mládí nemusí nutně být spojovaný jako s inovacema. Třeba Google, že by nenajmul někoho, komu já nevím, 70 do svého vývojářského týmu a přitom já jsem taky jeden čas v Elpidě, která je fantastická organizace, jak jsem tam vyprávěla o umělé inteligenci a Uh, tam, já, já, to dělám tak, že se snažím ty témata propašovávat, buď jako skrz tu, historii třeba, kterou právě jako je zajímá, tak jsme se bavili třeba o dešifraci, uh, dešifrování enigmy během druhé světové války a vlastně na tom jsme si ukazovali ty, ty principy a, a, ty seniori upřímně měli lepší otázky na takový ty fakt jako bazální, jak funguje umělá inteligence, než spousta děcek jako ve školách, protože jako je zajímají ty principy a oni se zeptají jednoduše, nebo moje babička vždycky se mě zeptá, přes se mi tak vyprávěla o blockchainu něco a tak. A se mi zeptá, a k čemu to je? A, k čemu, a od čeho se to liší od té tabulky, co mám tady? A teď vy se najednou zajist, jako zamyslíte, jste zvyklí na to, že vykládáte takový ty startupistický keci s proměnutím, ale vlastně na, na tu otázku najednou neumíte odpovědět. Takže já si myslím, že v seniorech jenom proto, že jsou v tom životě dál, tak neznamená, že vám jako vydržej kratší dobu jako zákazníci, myslím, že to se vyplatí do toho investovat, můžou mít fantastické jako insighty a vůbec bychom neměli za mě škatulkovat jako starý lidi, protože často jako, oni jsou mentálně strašně mladí a chtějí se učit, ale cítějí se, že jako ani na to nemají právo, což mě přijde jako často škoda. No. Tak třeba z mojí zkušenosti právě v muzeích, galeriích nebo v tom kulturním dědictví, že oni vlastně zjistějí, že i když muzeum třeba využívá, já nevím, virtuální realitu, augmentovanou realitu nebo třeba umělou inteligenci, k rozsortírování sbírek, tak najednou to pochopí na nějakém praktickém příkladu a zjistí, že vlastně ty technologie nejsou zas tak nic extra, že jsou všude a začnou se do toho jako pokládat. A já dokonce jsem v situaci, že babičku přes musím od telefonu odtrhávat, protože, protože šmejdí na <laughs> <do> sociálních sítích. <laughs> a si, k čemu je blockchain. <laughs> Přesně tak. Máme, máme zkušenosti, že třeba někdy vypadne internet na minutu a už nám volá. <laughs> <Jo. laughs> <jo. laughs> je, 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 je to otázka. No, dobře. <laughs> Ale Tady zazněla každopádně jenom, myslím, že doplnit jedna My hrozně myslím. zajímavá věc, která já, bych tady, já tady hrozně nemám rád, přesně takovou jako čistou generalizaci. Já jako si myslím, že v každé té generaci jsou jako yes. různé proudy. Mm -hmm. Ale vlastně hrozně zajímavý kontrast, který možná je moc dobře pojmenovaný, je to, že ti seniori to chtějí spíš pochopit a chtějí mm -hmm. jako rozumět tomu, s čím pracují, co teda mají v rukou a jak to funguje. Kdežto ta, pojďme to teda generalizovat, jako nějaká mladší generace, generace Z, možná, je, možná je vlastně alfa, spíš chce vědět, k čemu mi to je, mm -hmm. co mi to může udělat, co mi, co mi to může pomoct. A to jak to funguje, už mě vlastně tolik nezajímá, protože mě zajímá ten výsledek. Mm. To, že tady něco hodí do chat GPT, ono mu to něco vyhodí. Ale proč mu to vyhodí tady tohle? Mm. Jak to funguje? Kde to bere? Jak fungují ty servery, na kterých no. je to uloženo? No, mm. no. Jsem se opravdu za tu dobu naučil, že, že seniori jsou tak lidi, ale my jsou jedni z nejlepších nákupčích, který jako jsou, jo, protože mají dlouhý životní zkušenosti s technologiemi, s rodinou, vlastně s tím osobním životem. A teď možná to řeknu Hloupí, ale oni si myslím, sněme, že nakupují ve slevě, že? No ale to je přece v pořádku, jo, v rámci svého rozpočtu hospodaření, jo? A my tak musíme... Já ve slevě. No přesně. To právě, to právě. Já taky jsem že No ale mediálně <laughs> mám pocit, že se tomu někdo to může zasmát, jasný, jo? Jasný. ale my máme fakt zkušenosti, že oni jsou v tom jako boží, že jsou nejlepší nákupčí a oni o těch službách i takhle přemýšlej, proto když oni řekne, zrušíme vám tady poštu a budete mít datovou schránku, tak oni se položí co mi to přinese a proč to dělají. A my bychom měli vlastně vysvětlovat, než něco jako vyvineme, teda proč to pro ně jako dál, děláme, co jim to přinese. Nemůžu chodit na poštu, musím, můžu si tady teda být na mobilu, je to ano nebo ne. Jo, tak třeba v tomhle tom pohledu si myslím, že trošku je dobrý jako zamakat na tom, na té informaci úvodní, proč nám to přináší a co jim to přináší? No vy vlastně otevíráte i důležité téma, kterým je digitální vyloučení. Já jsem v úvodu citoval tu statistiku, nebo respektive citoval jsem předsedkyní rady seniorů, která právě zmiňovala, že až 48 seniorských domácností nemá počítač. Nemůže to být právě to, co prohlubuje ty propasti mezi generacemi, jako ta neustálá digitalizace přesouvání všeho do online prostoru a to, že některé služby už právě v tom analogovém offline světě nejsou dostupné? Jo, může to být, no, určitě, že mladší generace to má jakoby přirozeně a ty starší lidé z nějakého důvodu to nemají, jo. ať je to třeba finanční, nebo že o to nemají zájem, nebo že o tom nevědí. Na druhou stranu zase máme zkušenosti, že když ten starší člověk je sám a nemá se koho zeptat, tak on si to technologii taky kvůli tomu nepořídí, mm. jo. Proto třeba, když se nám daří budovat tu moudrou síť nebo vytvářet tak dobrovolníků, takže oni vlastně už vědí, že třeba v příbrami mají pomoc pěti lidí jako studentů, tak on si pořídí ten mobil, začne si v tom sám ťukat a pak třeba se ozve tomu asistentovi, když jakoby neví, se s tím rady. Ale myslím si, že to může být ten důvod určitě, že nemáme tady ten hardware a nemáme tady ty data. Jo, to je druhá věc, že starší člověk si hodně rozmyslí, jestli má dávat třeba příklad 350 Kč měsíčně hmm. za datový paušál, jo je to pro něj třeba tak velká částka, že radši do toho nepůjde. Na kom a teď jako vím, že úplně to asi není zase jako na vás, ale zase vaše zkušenost, názor, postřeh. Na kom je podle vás ta největší odpovědnost, aby k tomu digitálnímu vyloučení nedocházelo? Je to stát, jsou to firmy, jsou to rodiny, jsou to neziskové organizace, kombinace všeho? Já jsem, pardon, jenom já, já, jako, jako stát, já jsem velký skeptik vůči tomu, co jako stát dokáže nebo nedokáže. Myslím si, že by to jako mohlo hodně pocházet jako z hlediska těch firm. Jo. Já bohužel máme i v rodině takovou zkušenost, že chcete změnit mobilního operátora, tam víceméně ty hovory probíhají, takže oni se snaží vlastně vydělat na té nevědomosti toho cílového zákazníka. A kdyby jsme tam s maminkou nebyli, hlavně maminka, která prostě jim řekne, takhle to nebude, protože se snažíte babičku okrást, tak babička pak platí, ani nechce jako domyslet, kolik. Kladín, že být sám. Přesně tak, ale, ale vlastně jako my bychom si všichni měli uvědomit, že to není jako nějaká charita jo? Jako přijít za tím starým člověkem, za tím chudákem a říct, no jo, tak my tě naučíme s tím iPhonem, aby se neřeklo, protože v dobách krize my jsme třeba dělali takový digitální odboj během, jako když začala válka na Ukrajině tak když se podíváme třeba na kyberbezpečnost prostě, jako naší společnosti, no tak ty hekři často chodí skrz právě tu starší generaci, protože třeba tam paměť už tolik neslouží a tedy a prostě je tam heslo, který oni si vylepí a nalepí si ho třeba na telefon nebo na počítač a jako potom nabourat se skrz vlastně ty seniory do, jako do čehokoliv, tak je potom jako jednodušší a nemluvím o tom, jak teďka je spousta syndu, který prostě ty staré lidi okrádají, vůbec se za to nestydějí a vydělávají na nich jako hrozný peníze na tom málu co mají na těch důchodech. A druhá věc je vůbec jako optimalizace fungování té společnosti, kde když se třeba na zdravotnický systém. Ono, my si myslíme, že to nejde. V Estonsku, tak tam třeba přes 90% seniorů podává daňový přiznání online. Jo? Oni, když ty služby tam jsou, tak oni to využijou rádi. Oni nejsou jako vůči tomu zapšklí. V, severs, v, severs, v severských zemích, to samý, v Jižní Koreji, tak tam je tak, jako taky obrovský push, ale právě hlavně skrz ty privátní firmy, které třeba do toho lejou peníze a pak třeba ten stát za to slízne že teda udělal nějakou iniciativu, no, ale... To já tě možná jenom doplním no. <laughs> tak jednou statistikou právě teda ze severských zemí, kterou jsem si našel, kdy náměstek vicepremiéra pro digitalizace Ondřej Profant na Plusu řekl, že v Dánsku z celkové populace téměř 90 lidí využívá digitální služby hmm. a ta část populace, která je nevyužívá, a to se netýká ale jenom seniorů, je pak obsluhována individuálně. Hmm. Tak jsem přemýšlel nad tím, jestli by to u nás mohlo vlastně takhle fungovat. <laughs> No, to to, já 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 si myslím, že to opravdu o té vnitřní motivaci toho člověka. A z... tady se vrátím k tomu, že. mám pocit, že se zbytečně některé věci tlačí digitalizační. Je dobrý, že teda můžeme mít i offline služby zatím, že ten senior má jakoby na výběr, jo, jestli půjde do online nebo ne. Ale jestliže zase naše zkušenosti je, že když bychom toho staršího člověka nějakým způsobem do něčeho tlačili, tak on se uzavře. Jo, to je prostě přirozená reakce, asi nás všech, jo, ale u těch starších lidí je to ještě takový dvojnásobený nebo něko. Takže jako lepší jim jako vysvětlovat a pozitivně naladit k tomu, jak správně a bezpečně to zařízení používat. A když jim dáte telefon, kde je 40 ikonek a 39 dáte pryč, a na mu tam jednu, že může být v kontaktu se svojí rodinou, tak je to takhle a jde to. A postupně tam začnou ty ikonky a služby přibývat. Já ještě navážu, o čem mluvila Sara, co se týče těch podvodů a okrádání, což je mnohdy velmi šedá zóna, že na hraně třeba nějaké etiky, nebo velmi jako úzce balancující na hraně té propasti. A Lukášitis mimo jiné jednou velmi úspěšné a jako obdivuhodné video udělal o TV Šlágr, o těch praktikách, kdy vlastně prostřednictvím ani ne počítače, ale běžné televize a toho televizního vysílání. Prostě tahle televize nebo ta firma provozující tu televizi prodávala seniorům akcie a nebo různé prostě produkty. Ty jsi tam koupil tu žlutou čepici nebo co to bylo. Že já jsem tam udělal věcí. Uh, ano, já, je to tak, no, to je pravda. Využívali, využívali důvěřivosti starších lidí vůči něčemu, co ty starší lidé mají rádi, to, je ta hudba, kterou televize šla, nabízí. A tvůj cíl těchto videí bylo vlastně třeba i zmobilizovat tu mladší generaci, hmm. aby přemluvili bábu, když si tak trošku... ten 15 let starý slogan. <laughs> ano, ano, ano ten tento starý, tento starý slogan. Uh, ano, v podstatě jo, já si moc dobře uvědomuju, že moje hlavní skupina, kterou já jsem schopen zasáhnout, jsou mladí lidé, jsou to středoškoláci, vysokoškoláci, ale všichni nebo většina z nich mají pravodiče. Spousta z nich mají prarodiče, kteří sledují televizi šlágry. Takže ano, tam byla moje snaha, byla vyvolat vlastně takový pěkný mezigenerační dialog. A i tu myšlenku, se kterou já jsem vlastně končil celé, tohleto video je že naši rodiče pravdiče nás naučili spoustu věcí tak pojďme jednou my pomoct tým a my je vlastně uh, trošku chránit, dovzdělat, pomoci jim zorientovat se v tom světě, ve kterém jsme dneska zvyklí žít my. A to je vlastně svým způsobem myšlenka, která zaštiťuje i hromadu toho, o čem tady dneska mluvíme. Mně mm. si tady padla před velkou otázka na to, kdo by to teda měl nějakým způsobem jako, um, se o to starat. Jako hodně teda ostře položená otázka. Ale vlastně si říkám, že to asi ve výsledku, když na to nahlídneme nejvíc realisticky, tak hodně stojí na těch rodinách. A na tom, hmm. na tom mluvit s těma babičkama, mluvit s nima. Moje babička mi volá kdykoliv potřebuje něco s počítačem a já ji nadálku radím. A, a nebo tam být případně být. jedu. Jo, mám, naštěstí. Naštěstí, jo. Je to, je to, je to milé většinou. Ale um, vlastně z té rodiny to podle mě musí vlastně vycházet trochu nejvíc a současně bych jenom podepsal to, co tady taky několikrát zaznělo a to je to, že vynucovat cokoliv je, je vlastně to nejhorší, co můžeme dělat. Musíme zpětnou vazbu v tom smyslu, že se na tebe tví sledující a tví fanoušci obraceli, ale díky Lukeferi, protože jsme tady právě díky tvému videu třeba upozornili rodiče, prarodiče na nějaký problém a pomohlo jim to? Stalo se mi, no, že mi pár lidí psalo, že zastavili babičku od investice do této neúplně dobré teda společnosti Možná si pomůžu ještě, abych posunul i tu debatu trošičku dál dotazem, který nám přišel na Instagramu. Jestli se množí případy využití podvodů přes umělou inteligenci a jak tomu čelit? No, to je zajímavé. Žádnou statistiku, pardon, z hlavy, z hlavy nevytáhnu, ale já si myslím, že naopak ta umělá inteligence generativní, typu třeba GPT, tak může být pro spoustu osamělých seniorů výborným jako konverzačním partnerem. Že ono samozřejmě je to, je to papoušek, žádné vědomí to nemá, ale simuluje to toho člověka docela a nebo dobře. To má vědomí a jenom nám to neříká, jak je jedna z konspiračních teorií. Ano, ano. Ale to. Berte to, prosím, no, s, jim, jo, spolu, jo, neboj, no? neboj, Já ne můžu neboj, potvrdit, to, že pár seniorů to takhle používá. No, protože že ono to bývaly třeba ty VR headsety, které jsou, jsou, náročný, náročné, že potom, když ten člověk už ve stáří třeba tak má jako problém jako třeba s tou motorikou a tak, tak to může vyvolávat třeba nevolnost, ale jako ten chat GPT, jak jaká hezká jako interface, kde, kde, se můžou ty informace vyměňovat, ale tak, jak AI na jednu stranu posiluje ty, kyberbezpečnostní možnosti, jak samozřejmě otevírá jako spoustu nových a tam právě jako v té starší generaci tak je, myslím, průměrně mnohem větší důvěra vůči institucím, jo? nebo že říkali to televizi, psali to v novinách, tak to musí být pravda, což samozřejmě, když víme, jak to funguje, tak rozhodně pravda není. Ale... Což se no. pak, což je pak upřímně trošku vlastně přenášejí na ten internet. Že viděl jsem to na Facebooku a srovnávají to úplně na jednu stejnou úroveň se spravodajským webem. Třeba. Tak a AI umí vytvářet tu iluzi reality, takže já se vůbec nebojím, že AI jako sama o sobě by byla zase takový problém, ale samozřejmě ty lidi, co to umějí chytře využít, jako k té mystifikaci až takový kouzelnický, tak jako tak rozhodně jo. Paradoxně, ale já si myslím, že oni taky ty seniori v opravdu v tom důchodovém věku, tak jsou um, vlastně dobrý konzumenti v tom, že oni se ptají na dobrý otázky a jsou jako docela nedůvěřiví. Já se vlastně nejvíc bojím ty jako digitální negramotnosti, dejme tomu ještě třeba 15 let před důchodem až do toho důchodu. Lidi, kteří jsou často třeba ve vysokých manažerských pozicích, dělají obrovský rozhodnutí, prostě miliony, miliony prostě z rozpočtu třeba na inovace v těch firmách a vy vidíte, že v tom třeba edukovaný jako nejsou, ale musí předstírat, že jsou, protože jsou prostě v tom Wordu a to jde. Takže tady v tom je třeba super, že Česká spořitelna teďka udělala ten bord těch mladých. To mně přijde jako super. To jsou takový ty způsoby, jak do toho natáhnout tu mladší generaci, aby si vyměnili to, jak to funguje, pozbít prostě to ego, protože často tam, kde je ten tlak na to, to předstírat, že tomu rozumím a ještě budu vlastně kolem toho dělat ty rozhodnutí, tak tam ta hrozba je mnohem větší, než když ta babička, podle mě, která se v tom sama šťourá na ty otázky, se ptá, si to dělá sama doma. No. To jsem rád, že zmiňuješ, protože v tomhle ještě můžu doporučit představení divadla NOT, Šmejdi útočí, kde mimo jiné taky zazní statistika, že právě ty internetové podvody se zdaleka netýkají jenom seniorů, mm. že se to týká i nás mladých, aniž bychom to možná věděli nebo si připouštěli, že rozhodně není ostuda naletět, ale že je dobré pak s tím něco dělat. Tak to je možná takové doplnění a doporučení, ale Tomáš, obracím se na vás, protože přece jenom bavíme se tady spíš o tom mezi generačním dialogu, takže ano, budu generalizovat, omlouvám se, ale je to pro <laughs> že nějaké zkratky to, a zjednodušení, ano, chápu, rozumíme si. Chápu. Na vás se obracejí právě seniori s tím, že třeba na ně na internetu vyskakuje jeden nejmenovaný politik, vygenerovaný AI, kterým nabízí investici a říká, jak zbohátněte a ví, víte, co myslím, nebo na co Jo, naháže. jo, normálně na tu bezplatnou linku volají. Ne tak často, ale děje se to a musíme to s nimi asi probírat a hodně chodí i na ty komunikační nástroje, jo. Ty zaplatci balíček, 10 korun, tady musíme komunikovat s nima, aby si ty věci ověřovali. A často si to teda ověřují s rodinou, ale bohužel je to pak jako náročný pro tu rodinu, že nemá čas, protože máme že o svoje zaměstnání, máme jakoby svoji rodinu. Takže snažíme se tohle řešit, dáváme její odkazy na NUAKB, na ten úřad vlastně kybernetické, jo, a případně na co se jakoby mají dát pozor. Ale ty, ty věci se tak jako rychle měnějí, a z nějakého důvodu jsou opravdu důvěří. jsou to dospělí lidi, my jim říkáme, jak správně a bezpečně se pohybovat v těch prostorách, ale někdy mám pocit, že si tím potřebují jako projít. No. Jo, tou zkušeností, když si teda řeknou, že, že třeba si zaplatili někde 50 korun a nepřišlo jim prostě něco. Jo? ale říkáme jim to, sdělujeme to, ale ty věci se mění, možná jsou i ty šmedin, velmi čím dál víc jako vynalézavější. Ty e-maily jsou osobnější, bohužel přeposílání e-mailů, to si nedokážete představit. Kolik oni jsou schopní za den vygenerovat přeposílání e-mailů, to jsou stovky, jo. A to se tam točí spoustu kontaktů, taky jeme skrytou kopii, jako fakt důsledně, proč to tam mají dávat. Oni, no my to tady mažem, jo, to je super, ale dávejte těch 20 kámošů do skryté kopie, protože se stane, že Marie přešle Pepovi e-mail a odpíše jí Ivana. A ona řekne, ale já žádnou Ivanu neznám, že jo. A my se pak podíváme do toho <laughs> přeposílání a tam vlastně vidět, že si to na zájem přeposlali. A oni si přeposílali všecko. No. A měl jsem i pána, který odpovídal na toho mm, vlastně e-mail neodpovídat. Ale on mu odpovídal furt. A on mě říkal, no pane Hubálek, ale to je přece slušnost. Mm. Odpovídat jako jo na maily. No, Takže to jsou se. taky zajímavé věci, kterými jako vnímáme do spému hnedka. A on si to přečte, No, přečet si to poctivě odpověděl, mu zase odpověděl, že nemá odpovídat, jo? <laughs> to, jako... to je nekonečný příběh. No, ale zase je to o té osvětě. Opravdu musíme se do toho jakoby pustit a jsem rád, že třeba ty mladí se do toho pouštějí, protože oni vyrostli s internetem v hlavě a myslím, že tady je potenciál využít to, že oni něco umějí intuitivně, že by to mohli právě vrátit té starší generaci, nejenom své babičce a dědovi, ale tomu okolí, kde se ty seniori jako nachází. A mimochodem, když jste mluvil o tom povídání si s chatem GPT, jako berou to opravdu jako nějakou no, náhražku toho mezilického kontaktu? Já mám Honzu, kontaktu? to je můj vlastně kámoš, senior, který ho znám 9 let, už je mega pokročilej a on mě posílá, to mě už máš, datovku už máš, tohle, jo. Jsme se spolu potkávali dva roky, dvě hodiny týdně, takže se úplně rozjel, jo. A normálně si s ním povídá jako s kámošem, s kámoškou, no? To je zajímavé. Eh, Lukáš, je možná otázka na tebe, protože při těch různých podvodech nebo zprávách na internetu vždycky to základní pravidlo ověřovat, ověřovat, ověřovat. Ale jako ruku na srdce, kdo z nás, když si něco přečte na nějakém serveru, kterému věří, nebo kam chodí, nebo od nějakého novináře, influencera, kterého sleduje? ověřujete si, když, nebo ověříte si tady, když jsem vám citoval eh, předsedkyni Rady seniorů, že to řekla na Českém rozhlase Plus, jestli to opravdu řekla? Budu jim se zavolat. Teď bych to asi neudělal, no. takhle, když mi to řekl. Uh, já si myslím, že si ověřuju věci, které mi že jsou hodně zásadní. Že když je to nějaká jako veliká věc, která vyvolává hlavně hodně emocí, to znamená, je to nějaká velká změna, velká světová událost nebo cokoliv tady tohohle rázu, tak to většinou jdu, koukám se na to, odkud bereme ten zdroj a koukám se na to, jestli to píšou nějaký další média, tam ověřuju. A když je to přesně takhle běžná informace, se přečtu nějakou statistiku nebo mi někdo něco řekne, jako nějakou zajímavost, tak to úplně nemám tendenci ověřovat, protože roku na srdce, kdo na to má čas, ověřovat každou věc, kterou vám někdo řekne. A s tím ještě možná souvisí jedna otázka z Instagramu. Způsobí umělá inteligence, že nebudeme na internetu moc ničemu věřit? To je super otázka a ono už je to dlouho, jako já vždycky ráda poukazuju na to ty první fake news, že tak přišli, když prostě si Octavian založil poštu v Římský říši, začal šířit zprávu, že Kleopatra je flundra, věříme tomu do teďka, jo? nebo tenkrát v 1837, když vyšel takový výtisk toho, že na měsíci běhají jednorožci a všichni, že šmore, to je neskutečný, jo? takže... A dokaž uh, že neběhají. No, no ale, ale <laughs> je... bychom se podívat, že? Se dostáváme do smyčky, ale... Zase... Ano. No, my jsme měli, měli jsme učitele dějepisu tam měl, že samozřejmě musíme dát nějaký motivační citát, ať jsme jako moderní a tam byl ten citát a tam bylo, že řekněte člověku, že já nevím, 10 milionů hvězd nebo galaxie, on vám uvěří a řekněte mu, že je zrovna natřená lavička, on se bude muset čáhnout, aby si to jako uvěřil, že já třeba z toho, z toho vědeckého světa, tak ono se dělá strašně moc špatný vědy, jako jenom protože je něco pově, jako ověřený vědcem, nebo jenom, že vyšel článek, ještě neznamená, že je to jako dobře, jako špatných vědců je strašně moc. Já vím, kolik jsem sama udělala několik kolik bod prostě ve výzkumech, jako kdysi, že to, to, člověk píše ve tři hodiny ráno, už je vyřízený, tak taky nenapíše svoji nejlepší práci. A jsem Já... rád, že nejsi můj chirurg třeba, nebo něco takového. <tějí> ne, ale jakože prostě ono to tak je, ale samozřejmě kor v České republice, jak je tlak na to vypadat pořád perfektně, tu chybu si nepřiznat, je vlastně schovávat, schovávat se jako za, za, ty chyby, jako házet jako za hlavu a předstírat, že všechno dělám dobře. A oni potom třeba ty seniori, když přijde na tu politickou debatu, tak oni mají na jednu stranu pravdu, že my jim jako nemáme co vykládat, jakože, že, že jako co cinkali klíčema, vy, vy jste Joudové, vy volíte populisty, ale my si taky neuvěřujeme to, že jako jestli Kamala Harris včera v debatě prostě říkala všechno správně, protože potřebujeme chceme něco, něčemu věřit a tak prostě tu vlajku zvedneme a budeme tomu, budeme jako zanímávat, ať už je to pravda nebo ne, budeme si racionalizovat ty svoje narativy. takže myslím, že si jako tady v tom nemáme co vyčítat a že ta politika, bohužel ten politický diskurs mezi náma strašně prohlubuje tu propast a jako ověřování si informací, tak teďka zhruba do 80. 90. let, tak většina informací v éteru, co byla generovaná, tak byla za cílem reklamy. Pak vlastně vzniknul user generated content, že jo, když přišly sociální sítě, no a teďka je AI generated content a vlastně ta exponenciála jde takhle nahoru a my nemáme, není v, v, rámci našich malých mozečků, který jsou schopný maximálně 150 lidských vztahů prostě analyzovat ty petabajty dat, co se na nás každý den jako chrlej. Takže to si myslím, že bude společný effort, jak vůbec rozklíčovat to, co na nás se balí, jestli je pravda nebo ne, ať už to přichází z univerzity nebo z televize šlágr. No, vlastně jako ta, a v tady se třeba ten blockchain může pomoct jako s nějakou proveniencí jakoby těch informací, tak tam třeba to spojení blockchainu měly inteligence je hodně zajímavý, ale tak uvidíme, no, co se s toho no Zase tu, já nerozumím ani já, já co taky to ne, přesně je, no. ale <laughs> to bylo <může laughs> nerozumět, ty co to dělají. Přesně, <laughs> přesně, <laughs> přesně, <laughs> přesně, <laughs> přesně, to by bylo zase úplně jinou debatu co strčí a něco výjde. Jako přesně, ale zajímá mě ještě jedna věc. Vedou technologie. A teď nemyslím jenom ten software, jako typu internet nebo umělá inteligence, ale vůbec jako ta zařízení, jak jsou jako fyzicky ten hardware, vedou jako k individualizaci, k tomu, že už si nesedneme k televizi. A já nevím, kdo jste to udělal v posledních 10-15 letech se svojí babičkou, abychom se dívali na nějaký, nevím, film, seriál. Jako vede to k tomu, že se takhle oddělujeme a uzavíráme do bublin, že v domácnosti každý se dívá do svého telefonu počítače víc než do jednoho společného zařízení, Tomáši? Uh, já si myslím, že to je individuální, ale děje se to, no. Samozřejmě i já jsem jakoby závislý na těch technologiích a když za mnou přijde třeba MIA a kopne mě do nohy, tak to znamená, že bych měl odložit třeba telefon. Uh, uh, MIA je, pardon. Moje dcera. Jo, jo, jo. jo pardon. Uh, tři, uh, takže to třeba bylo pro mě zajímavé upozornění, že vlastně mám v ruce telefon a jak kdyby to nevím třeba, jo. Takže je to zase taková určitá nějaká asi každýho věc individuální, jak s tím zařízením pracovat, kdy ho používat, k čemu, ale rozdělit si ten den den na to, abych stihnul jakoby všechno. Jo. A třeba u těch seniorů vnímáme to, že oni jsou zvyklí chodit ven Oni na ty semináře, co děláme, nebo tu individuální pomoc vlastně přes tu platformu Moudrá síť, která funguje tak, že sice je to jakoby vlastně moderní technologie, ale umožňuje to, že ten mladý člověk a starší člověk se potká třeba v knihovně a navzájem si popovídají o technologiích a pomůžou si. Jo, a toho bychom se chtěli držet a myslím si, že je to dobrá myšlenka. Pojďme i navrhovat technologie, které právě propojí ty lidi, že se potkají osobně. Ale zase nemůžeme to nikomu jak kdyby přikázat. A já si v rychlosti jsem měl teďka jakoby šest studentů na deset dní tady v Praze, který pomáhali každý den od 9 do 4 hodin vlastně seniorů v knihovnách, v klubu seniorů nebo v domově pro seniory. A pak jsem s nima měl takový jakoby meeting, sezení. A bylo třeba zajímavé, že když jsem se jich na něco zeptal, tak oni se podívali do mobilu. Ale všech šest. Mm to si představte, že takhle na vás koukají, vy jste a oni dělali tohle. Tak jsme to jako debatovali a oni říkali, no my jsme si prošli různýma těma věcma, s těma technologiemi, ale že už jsou jako od toho odpojený a začali se teďka potkávat osobně. Jo, takže tady u těch technologií, u mladých lidí vnímám to, že oni si potřebují něco prožít. Ten jak influencer, youtuber, pařič a tohle. Pak si řekli, tak jsem to zvládnul a jdou dál. A ty seniori taky, že jo si potřebuju tohle to vyzkoušet. Nejhorší je ta závislost, jo? protože když je ten senior sám, tak podle mě na uh, té umělé bude spoustu seniorů závislých. Protože ono to s něma mluví, teďka jak je to 4O, nebo kolikátka, jo, tak ono to umí jako, i odpozorovat a tak dále. Uh, mě úplně překvapilo, jsem byl z nevědomí vlastně jakoby seniorama, co všechno to jim řekne o mě, o tom prostoru, jo. A to je ten telefon, bude jejich vlastně přítel. Jo? A tomu my musíme jakoby nějak ne ale pracovat s tím. Hmm. No a to opravdu k té uzavíratelnosti nás do bublin, k tomu individualismu, nebo nevím, Saro, Lukáše, kdy jste naposled seděli celá rodina, třeba víc generací u jednoho pořadu v televizi. Možná Stardance to ještě tak splňuje v Česku, ale to je asi tak poslední příklad. No, my, my to koukáme. <laughs> no, no, to, je, to je, pravda. Já třeba nemám, jo. Na, na televizi nekoukáme, ale koukáme na Marečku, podejte mi pero, tady je rituál s maminkou, takový ty starý české filmy. Ale já si vzpamatuju na jeden plagát z, z, z viktoriánské Anglie, kde se začaly poprvé jako ve velkém fakt knihy a spojilo se to s povinnou školní docházkou, že tam se vlastně jako řešilo to samé s knihama, to že, řešili, že? Že, že lidi prostě sedějí knizka. v metru a čtou hmm. si všichni ty noviny a kam se to vytratilo, to čutání si s tou merunou během toho moru, to bylo tak fajn. A, uh, no, ale já, já, já si myslím, že ta, že, že, nesmí se to po těch lidech by vyžadovat. V momentě, kdy to bude na sílu a nějaký digitální detox tak, tak ty lidi to prostě jako dělat nebudou. Myslím si, že často někteří seniory mají takový, seniory mají takový rodiny, že ona je lepší čet GPT, než ta rodina, která se třeba že jako nestará vůbec, aspoň mají jako tu možnost. A já třeba, když jsem žila v zahraničí, tak pro mě WhatsApp, Skype, abych mohla být ve spojení s babičkou, s dědou, tak bylo super, posílali jsme si vlastně fotky. Takže jako je to spoustu jako příležitostí, ale myslím, že ty lidi si k tomu stejně jako časem dojdou dou sami. A akorát to bude prostě nějakou dobu trvat, no. Jako ten balans mezi tím lidským a tím jako mechanickým faktorem. Si toho potřebuji prostě jako užít. No. A pak no. se jako většinou vrátíme k no. tomu stolu. Lukáši? Asi jo, no. Já víceméně bych to asi podepsal, protože... Je to tak, asi trošku to, nás to jako může, může v tom fyzickém kontaktu vlastně trošku odlišťovat, trošku vzdalovat, když sedíme vedle sebe v jedné místnosti, tak nás to může vzdalovat, naopak, když jsme na opační straně republiky, země, tak nás to naopak může zase zbližovat, takže to takový ruku v ruce. Um, já naštěstí, popravdě zase jako když už se dostanu dostanu k rodičům, mám rodinu na moravě, takže když už tam jdu, tak tam většinou jdu na pár dní, zůstávám tam, tak to se víceméně fakt jako věnujeme, věnujeme sobě. A jsou hmm. tam i ty momenty, kde se společně třeba na něco koukáme večer. To zase jako je pravda, že jo. Ale, ale, při takovým, spíš to vnímám při takovým běžném kontaktu s lidmi, který potom člověk třeba vnímá každý den, a který vidí každý den. Hmm. A to se opravdu potom, jakmile ty se nabažíš možná toho člověka fyzicky, tak už vlastně jsi zase ve svém světě. Poslední věc, a to prosím jenom jako velice stručně. Kdybyste se teď mohli naučit od vašeho prarodiče nějakou jednu věc, co by to bylo, Lukáši? Hmm, trpělivost. Myslím, že už moc nemám. <laughs> Nastavování si hranic. Tomáš, vy? Já to i to. <laughs> říkal jsem jednu, ale ne, <laughs> jako znamený, já kápu, kápu, kápu. Jo, Můj děda, uh, už teda, uh, tady není, tak on byl starosta obce a to, tak uh, mě ještě vždycky říkal, jako a to bych se chtěl naučit a myslím, že trošku se mi to povedlo, tu výdrž. Jo, Když něco děláme, tak u toho vydržet. Což si myslím, že třeba ten mladý dneska může chybět. Oni jsou šorty. Takže za mě ještě zdokonalit výdrž, když něco dělám, tak vydržet. Tak já myslím, že teď nastává čas na to se odpojit, ať už od videa nebo od poslechu, že toho virtuálního povídání teď už bylo dost, a, ale já vám moc děkuji, že my jsme tady byli fyzicky, uh, živí z masa a kostí a díky za tuto debatu o digitální gramotnosti a digitálním vyloučení v rámci Škoda Social Week. Sara Polák, Tomáš Ubálek, Lukáš Fričer. Díky vám všem. Díky Děkujeme. Díky.